Milí posluchači, vítáme vás u podcastu Divadla Kámen. Jsem tady s Petrem Odem Macháčkem, režisérem a uměleckým šéfem divadla. A dneska si budeme povídat o intermezech, což je taková zvláštní metoda, již zapojeme do některých her další lidi. Chceš je nějak do detailů popsat, ty intermeza? No, mě napadlo, že je to něco, co se v počítačovém oboru se tomu říká user exit. Myslím si, že když je nějaký komplexní program a člověk chce mít možnost, nebo ten tvůrce toho programu chce mít možnost, aby do toho mohl si někdo zakomponovat svoje věci, tak udělá takový místo v programu, kam se můžete nějakým způsobem napojit a použitím určitých parametrů tam vlastně jakoby spustit tam prostě nějakou svoji věc. No a kdo neví ani, co jsou to intermeca v tom našem divadle, ani co jsou to user exity v tom těch počítačích nebo v těch programech, tak je to prostě místo v inscenaci, které je přímo předem určené k tomu, aby do něj vstupoval nějaký externí účinkující. Může do toho vstupovat vlastně libovolnými různými způsoby, to si asi řekneme později. Ale důležité je vědět, že v každé té inscenaci, která je připravená pro intermeca, je tak 6 až 10 míst, kde se předem ví, nebo herci předem vědí, že jim tam do toho pravděpodobně někdo vstoupí. Ten vstup může být různých druhů, většinou bývá délkou, že jo, tak ta hra ta má třeba 70 minut nebo 90 minut. A to intermezzo může mít tak minutu až 3 minuty podle povahy, hodnosti, podle toho, jak se daří a tak dál. No a asi je důležité teda upřesnit, že to, nebo spíš neupřesnit, že to může být výkon, výstup, akce libovolného druhu. Často ti lidé, kteří dělají intermeca, něco povídají, protože jsou specialisty nebo odborníky v nějakém svém oboru a mají co říct k tomu oboru i k té hře. Ale velice často to jsou taky muzikanti. To jsou taková jako poměrně jednoduchá intermeca, že jo, začne hrát hudba, skončí hrát hudba. Někdy je to třeba čtení, buď poezie, nebo něčeho jiného, třeba i románu. Někdy je to, to je takový jako vrchol drzosti, nebo ne vrchol prostě nějakého neobvyklosti je, že se tam maluje obraz během těch intermec. No a někdy je to třeba i divadelní improvizace. Já bych teda doplnil pro jasnost, že princip těch intermec je, že při každém představení je ta osoba, která to provádí, úplně jiná. Často to představení ani nezná dopředu, případně ho zná, ale jako jenom divácky. Není to, že by s náma chodila na zkoušky a zkoušela si tam ty intermeze. Takže je to po každý úplně jiný a to představení to hodně proměňuje. A přináší to tam nový zážitky a nový podněty. Ano, no, proto to děláme, aby se vlastně ti herci konfrontovali pokaždé s nějakým jiným prvkem, s jinou náladou, s jinou emocí. Někdy ten člověk, který provádí ta intermeca, je třeba takový jemný, někdy je to tvrdák, někdy je trošku víc odtažitý, takže si to dělá jako spíš sám pro sebe. Ty chvíle, kdy je mu dáno slovo, někdy přímo navazuje na to, co ti herci udělali v minulých scénách. Prostě jediné, co je dáno, jsou tam místa v té hře a ten počet těch intermec. Jinak ten, kdo to provádí, má absolutní svobodu. Například i v tom, že může se třeba pohybovat, nemusí se pohybovat. Prostě jak je mu zrovna libo. No a ještě chci jenom doplnit, že v těch hrách, kde ta intermeca jsou, tak vlastně počítáme i s tím, že on má právo vstoupit do té hry i na jiných místech, než jenom v těch předem daných intermecech. V těch intermecech je k tomu v podstatě vyzván. V některých hrách, třeba v Dešťové holi, je k tomu vyzván přímo. Herci řeknou, a teď intermeco,
prosíme, abyste se zapojil v nějaké jiné hře, třeba ve hře 2024 Julie a Winston. Je tam vyzván nějak nepřímo, je prostě zakomponován jakoby do toho příběhu, ale většinou to pochopí. Vidíš v tom nějaký rozdíly právě, když se, protože my máme teda intermeza v současné době ve třech hrách, je to Dešťová hůl, Julie a Winston a Můj bratr Mesiáš. Mm-hmm. A v každé té hře jsou ty výzvy jako hodně odlišné. V Dešťový hůli jsou přímý, v Julie a Winstonovi jsou nějakým způsobem takový nepřímý, ale jsou tam. Kdežto v Mesiášovi nejsou žádný. Nebo oni jsou neherecký. Že? Ano, tam, ano. Tam ten obraz. V Mesiášovi je to tak, že prostě sice herci někoho nevyzvou, ale udělají pauzu a na horizontu jeviště se objeví obraz, obrázek, fotografie a to je jasný signál pro toho intermesistu, takže svým způsobem je to ještě jako zřetelnější než kdekoliv jinde. Je to úplně jasný pokyn. A myslíš, že to potom ovlivňuje to intermezzo podle toho, jak je zadaný? No, myslím, že v té Dešťové holi i v tom Mesiášově je to podobné, protože je zadaný jasně. Ale v Julii a Winstonovi jsme zkoušeli vlastně oslovovat toho člověka, takže ho vlastně vtahujeme do hry. My ho tam považujeme za určitou postavu nebo určitou entitu z té hry. Že je to na motivy Orwella, takže je to vlastně takový ten fízl, který sleduje to naše počínání neustále. A my ho někdy vyzýváme nějakou otázkou, například co teda zjistil, anebo nějakým i útokem slovním, že mu vlastně nadáváme za něco, vylíváme se na něm trochu vztek, tak tam vlastně on je jakoby vyzván k nějaké interakci a my mu ale předem zase dáváme instrukci, že vlastně se nemá nechat, pokud to nebude nutné, úplně vtáhnout, protože si myslíme, že on nemá být jako čtvrtým hercem, to je vlastně důležitý koncept, důležitá součást konceptu těch intermez, že on nemá být nějakým čtvrtým hercem, který tam jenom se liší od těch zbylých tří, že tím, že to nemá nastudované. Ale on prostě má být, on má tam předvádět a dělat a vykonávat to, na co je odborník a to na to téma, na které jsme si ho přizvali. Takže dokonce, kdyby to byl herec, kdyby to byl herec improvizátor, tak bychom ho asi prosili, aby spíš se držel jako svého oboru nějakého jiného, pro který jsme si ho pozvali. Výjimkou jsou samozřejmě skutečně herci improvizátoři, ale to o tom třeba později. Můžeme se k tomu rovnou přesunout. Já bych rád teďka rozebral na konkrétních příkladech, kterých jsme zažili z různých představeních, jak to vlastně fungovalo a ukázal si na tom, že to každý představení funguje jinak a každý má nějaké svoje klady. Že? Já bych možná se vrátil úplně k původu těch intermez. Proč mě to vůbec napadlo před několika lety, třeba před 6 lety? Mě to napadlo proto, že jsme tady pořádali v té době poměrně dost přednášek, většinou o architektuře a podobných věcech. A chodili sem různí přednášející, kteří, když jsem je poslouchal, tak často ta jejich přednáška byla jako herecký koncert a vlastně i víc než herecký koncert, protože vznikala na místě, že oni to nemají naučené, oni prostě samozřejmě mají spoustu těch znalostí, už mnohokrát o tom přednášeli, ale každá přednáška je jedinečná. No a oni mě tak strhli chvílemi tou přednáškou, že jsem si říkal, tak to se musí nějak zařadit do divadla. Ale nemůže se to tam právě zařadit tak, že bychom si to sepsali, co oni říkali a někdo by to zahrál. To by pak nebylo autentický, nemělo by to ten jejich zápal, ten jejich opravdu odborný, to jejich zanícení pro tu odbornou věc. Ty jsi vlastně tehdy říkal o těch přednáškách, že na ně chodíš spíš jako pro herecký zážitek, než pro ten obsah, co tam sami říkají ty lidi. No, z části to tak bylo, trochu jsem přeháněl, ale jako jo, bylo to tak. A proto jsem vlastně s tím konceptem intermez přišel v Dešťové holi jako první. A máme teda nějaký příklady takových intermez, kde přišel nějaký odborník přednášet jakoby na vysokou školu, nebo jak to tak říct?
No, buď na vysokou školu, nebo to mohla být nějaká jako přednáška pro laiky, ale z jeho oboru. A musím říct, že za celou tu dobu, když to tak nějak vyhodnotím statisticky, tak ta intermeca, kde opravdu ten člověk si hleděl vlastně jenom svého, přišel s nějakým plánem, že chce tak něco zhruba sdělit a vlastně nereagoval tematicky moc na tu hru, nebo když tak jenom jemně, tak ta měla, podle mě, byla nakonec nejlepší v průměru. Jo, když ta interakce vlastně mezi hercema a tím intermecistou se nenese na tematické rovině, on prostě nenavazuje přímo na, tu, na, to, na ty témata té hry, ani na nějaké události té hry, ale ta interakce se potom vytvoří na nějakých jiných rovinách, úplně mimo, mimo témata. Skoro bych řekl na nějakých estetických rovinách. To znamená, že tam ta interakce byla. Přestože oni měli zadání vlastně si jet svoje a ty hry si nevšímat, tak ve skutečnosti tam k tomu propojení došlo. No oni se mají ty hry všímat, samozřejmě právě na estetické a emocionální úrovni. Ale vlastně varuju před tím navazováním na motivy té hry. A to dělám proto, že si opravdu myslím, že ta interakce na těch estetických rovinách je cennější většinou než, než ta tematická. Ale jsou výjimky. Takže se to nedá říct úplně předem. Tak měli jsme teďka nedávno třeba v Mesiášovi, když se podíváme na opačnou stranu náčelníka, který přednášel naprosto improvizovaně. Vlastně to byly takový příběhy smyšlený, který tam do toho dával a ty docela motivama reagovali na to, no, co jsme hráli v té hře. Přesně, náčelník vlastně nerespektoval ten, kdo tam nebyl, tak je to náčelník Jan Nevrkla, tak on vlastně nerespektoval ten pokyn, že si může jet úplně po jiný tematický linii. No a vlastně to zvládnul výborně, to je právě jedna z těch výjimek, kdy interagoval na všech možných úrovních. Ale jinak mám obavu, že je dobré, když to právě ten člověk nerespektuje a vlastně sleduje tu hru jenom jako emočně a esteticky. A stejně tak herci, zase jeho, sledujou spíš emočně a esteticky. Moc si nelámou hlavu s tím, co přesně říká, protože to by jim zamotalo už jako moc to jejich prožívání. A vlastně se vzájemně cítí. Je to prostě něco jako nějaká spolupráce třeba dvou nebo víc muzikantů v nějakým jazzovým útvaru. No tak máme tady k tomu další typ intermec, což jsou ty hudební intermece, kdy přijde nějaký host nám zahrát na klavír, nebo je to někdy skupina, která na to hraje. Jak taková věc funguje se hrou? Protože to je zase úplně jiný, než když člověk jenom mluví. To je jiný. Tam téměř odpadá to nebezpečí té tematické návaznosti, protože oni si buď připraví skladby předem, anebo si je připravují až v tu chvíli, anebo improvizují. Ale přece jenom naštěstí hudba nemá moc jako těch racionálních témat. Takže tam tohle to nehrozí. A o to je důležitější, teda mimochodem, i v té hudbě, tak to emoční a estetické napojení. Nebo napojení. Já bych ještě řekl dialog. Oni vlastně nemusí souhlasně. Že? Tam je důležitý, když opravdu mezi sebou vedou dialog a občas, když s něčím nesouhlasí, nebo když mají pocit, že se to má vést jiným směrem, tak to mají províst. Mají prostě jít jiným směrem. Není potřeba, aby si vzájemně notovali ti herci s tím intermesistou. Ona hudba samozřejmě, na rozdíl od odmluvení, který, je řekněme, byla asi u všech těch intermesistů nějakým způsobem náladově podobný, když jenom vyprávili, tak ta hudba je mnohem jako emočnější záležitost z principu, takže aspoň z mýho pohledu jako herce to opravdu hodně ovlivní naší náladu v té hře. To jestli je ta hudba třeba veselá nebo smutná. No určitě. Z poslední doby třeba tady byl Radomír Švec s těmi staropražskými sprostými písněmi a na harmoniku hrál a zpíval velice výrazně a takovou hašlerovskou, jako hašlerovským stylem. A vnesl to tam samozřejmě naprosto jinou náladu, než když potom vlastně docela v časově to bylo podobně nějak. Tam třeba byly právě ty intermence s tím drum and bass, s tím
DJem, Josefem Skleničkou, který byl velice jako jemný a jako respektoval, řekněme, vývoj té hry a taky vlastně ona nemůže, když má tu hru připravenou někde na nosičích, tak nemůže samozřejmě úplně totálně reagovat, že jo, na tu náladu. Musí samozřejmě může tam pouštět různý rytmy, různý i jako hudby, může pracovat s hlasitostí, může to různě míchat, ale takový to fyzický provedení měnit nemůže. Takže ano, pokaždý to tam vneslo úplně něco jiného, ten Radomír s tou harmonikou to prostě rozrušil, vždycky úplně jako roztrhal. Zatímco ten Josef vlastně spíš uklidňoval situaci a rytmizoval. No pro mě osobně tohle bylo jako asi nejzajímavější intermezzo, co jsem ve hře zažil, právě ten drum and bass. Je to asi i proto, že osobně mám rád tenhle styl hudby, ale i herecky jsme rozhodně se všichni tři herci shodli na tom, že to bylo vlastně dost psychedelický představení. To znamená takový jako transcendentní, bez velkých výkyvů emocí, takový meditační hodně. Bylo to tak určitě. Vlastně herci by proti tomu mohli i bojovat a odmítnout to, ale nestalo se to zrovna. Někde jinde se to může stát. Jo? Měli jsme tady příklady určitě povídání různýho, třeba právě v tom Mesiášovi, to si pamatujeme nejlíp, že to bylo v poslední době. Tak povídání, kde mám pocit, že třeba ti herci ani jako nesouhlasili, ani se stylem a možná částečně ani s obsahem, a což je naprosto v pořádku, reagovali na to prostě po svým a rozhodně se nenechali tím uklidnit. Nebo někam dovést na nějakou cestu. A tady u toho drum and bass si pamatuju, že jo. Ale třeba i u té harmoniky právě, u těch staropražských písní, se zase nechali jako vyrušit nebo rozrušit tím způsobem, že potom zase byli jakoby víc nadřeň a tvrdáčtější, i třeba výrazovější. Což zrovna ale u té hudby odpovídá, že jo. Protože ta harmonická, jako vesnická, řekněme, veselovská hudba, tak ta vede k tomu, že my jsme taky byli veselí hodně. Ano. Hodně velký projev, silný jsme měli, kdežto naopak ten drum and bass, který byl psychedelický, tak na nás pak taky působil tak jako, když to řeknu pejorativně, jako trochu uspávačně, takže jsme byli opravdu takový umírněný a prožívali jsme to víc do hloubky, než třeba výrazově. Přesně, ano. A vlastně nikdo neví, jak u těch jednotlivých představení, to mě na tom právě hrozně baví. Jako obecně na divadle to člověka baví, že jo. Nemusí být intermeca, protože každý představení je vždycky jiný a někdy se snaží prostě herci jít do hloubky právě třeba i výrazovostí, nějakou jako tvrdáckostí, důsledností provedení nějakých věcí. Tím, že se provokujou a drásají si psychiku. Ale jindy jsou takový klidný, usebraný a snaží se do té hloubky jít jako v klidu. A nikdy člověk neví, jaká cesta je zrovna ten večer správná. A samozřejmě, ale v tomhle směru, když je normální divadlo bez intermec, tak záleží na jejich náladě a tak, ale výkyvy mezi jednotlivými představeními nejsou tak velký. Tady jakmile to intermezzo tam vstoupí, tak, a to je jeden z jeho účelů, tak jim dá najednou úplně jinou, nebo další, mnohem silnější impuls k tomu, aby to zkoumali jinak než minule. A to jinak, to se zjeví až v okamžiku, kdy se hraje. Tak ještě si můžeme probrat další formy intermezz, protože za ty roky, co to děláme, tak jsme jich vystřelili opravdu hodně. Měli jsme tu třeba další divadelníky, který s náma hráli. Ano, měli jsme, to bylo ale myslím jenom párkrát. No dvakrát hrál Divadlo škola s náma. Divadlo škola, no. To jsou vlastně mladí herci. Mladí opravdu, jednou to byly dokonce asi 10-12 let. V tom prvním případě to bylo třeba 15 až 18 nebo tak nějak. Já se teda ještě vybavuju minimálně jednu věc, kde tady byli opravdu zkušení improvizátoři, Jana Machalíková a její kolega. A to jsou lidi, kteří opravdu dokážou, to jsou takový ty, co dokážou vylézt na jeviště ve dvojici a prostě improvizovat hodinu a půl, a lidi to baví, jako totálně improvizovat.
No a vlastně ale všechny ty tři skupiny měly docela potíž, aspoň ze začátku vždycky, nějak navázat na to naše divadlo, protože se nějak ukázalo, podle mýho názoru se ukázalo, že zkrátka divadlo s divadlem se spojuje hůř, než divadlo s jakýmkoliv jiným žánrem, třeba i neuměleckým. Že? Já vždycky uvádím jako příklad toho Jana Aksamita, který tady měl vlastně přednášku takovou pro laiky, alebo elektřině, protože je odborník na elektrotechniku. Takže tady mluvil o jističích, o vodičích, o různých ochranách a o tom, jak, já nevím, svítí žárovka, nebo ty ledkové žárovky, jestli se dobře vzpomínám, prostě o takových věcech. Takže to bylo úplně jako mimo všechno a on se nesnažil ani o nějaký herecký výkon, prostě to jenom vykládal. A vlastně to byly jedny z těch nejlepších intermezz. A ty herecký vlastně byly trošku problematický, protože se na to těžko navazuje. My jsme od toho trošku upustili. Může to být třeba tím, že tam je víc lidí najednou? Může to být tím a může nebo to být... Nebo že prostě divadlo je komplexnější věc, takže se to pak musí napojovat na víc rovinách, než třeba jenom přednáška a hudba? No, já bych možná řekl, že je to až moc podobná věc. Jo, že je to až moc podobný, že je tam až moc podobných prvků. Že tam chybí ten kontrast, který vlastně vyvoláváme. No. A potom to svádí k tomu, aby se to hodně napojovalo na to naše, i jako tematicky, ale hlavně i třeba právě v těch vlnách energetických a emočních a rytmicky. Ono se to jakoby moc napojí a pak to vlastně nic nepřidá už. Takže oni třeba právě tady ta Jana Machelíková, když to dělala, tak podle mě přišla během toho, během těch prvních intermec na to, jak to vlastně dělat, že ten kontrast tam musí být. No ale my jsme od toho pak trochu upustili, protože jsme si říkali, že proč jako zkoumat něco, co jde hůř, než něco, kde je taky nekonečně prostoru, že jo, je vlastně nekonečně oborů, který se můžeme zvát. A, nebo oboru, nebo žánru v rámci těch oborů a vlastně jde to líp a zajímavě věc, tak a nemáme nekonečně představení, že jo? Takže jsme nechtěli jako se zříkat těch možností všech. Takže se máme do budoucna spíš těšit na ty intermece, co už jsme probrali, než na divadelní. Asi jo, můžeme vymyslet možná i jiný. Už jsme vymysleli jedno, třeba s fotografem. Uvidíme, jestli se to časově vyjde na podzim, nebo třeba až někdy později. Ale on by vlastně, idea je, že bude fotit vlastně během toho představení a během intermezz bude prezentovat ty svoje fotky na plátně nebo na něčem. Takže taky úplně zase jiný přístup. Jako poslední tip ještě bych rád probral malování obrazu, který jsme tady měli třikrát. Což je teda těžko představitelný pro člověka, který u toho nebyl. Jak taková věc může dohromady fungovat? Může to fungovat velice dobře, my jsme už to měli čtyřikrát a plánujeme, zase zamýšlíme, že bude další akce. Ale to není úplně typický intermezzo v tom smyslu, že je časově omezený. Jo? Jak jsem říkal, že to jsou prostě 6 až 10 vstupů na minutu nebo 2 minuty, 3 minuty. Tak tady u toho malování by to úplně nešlo, i když jako taky je to představitelný, že by dostal ten malíř slovo vždycky jenom na 2 minuty a maloval. Ale většina malířů samozřejmě chce trošku víc klidu a aspoň trošku víc času. Takže to probíhá tak, že vlastně ten malíř má celou tu dobu toho představení, kromě teda chvíli, kdy je zhasnuto, ale nemůže moc jako malovat dobře, tak má celou tu dobu toho představení. A takže tu hodinu 20 třeba. A za tu dobu on vlastně přijde s čistým plátnem, nebo může mít něco nepatrně předmalovaného, ale většina z nich neměla nic. Pokud vím, tak i ten, co tam měl předmalovaný, tak se nakonec stejně zrušil a nepostupoval podle toho. Nebo předkreslený, teda jenom tak nastíněný. No, takže vlastně všichni malovali jako s čistým výchozím plátnem, takže daný byl jenom formát toho plátna. Ku podivu často, nebo asi ve dvou případech bylo černý, že jo, na začátku. To se hodí tušili k tomu, když máme černý divadlo. No, právě nějak se to hodilo. No a malovali prostě a měli na to ten vymezený čas, ale během intermec jsme s nima osobně moc neinteragovali a vyřešili jsme to tak, že jsme tam měli hudebníka. Nebo hudebníky, takže vlastně ty intermeza prováděli hudebníky, ale spíš hudebníci, ale tohle to bylo vlastně na pozadí toho divadla
se dělo to malování těch obrazů. Ale osvědčilo se nám to velmi. Vznikly teda 4 obrazy, pořád je máme tamhle před síni. Nějak spolu korespondujou. Bylo to vlastně vždycky u stejné hry, že? U Julie a Vincenta. Takže díky tomu spolu nějak korespondujou asi. Dáme, dokonce plánujeme, doufám, že se to povede, udělat takový výstavu, možná k tomu přidáme pátý, že uděláme takovou výstavu, protože každý z nich má jako zajímavou atmosféru a v tom celku nějak dotváří, doplňují tu hru. Tak to jsme probrali asi všechny typy intermec, napodáte ještě nějaký, který jsme měli a vybočuje ze všeho, co jsme řekli? No asi úplně ne, jenom prostě, že třeba když se řekne hudba, tak je to samozřejmě naprosto odlišný, že jo, někdy je to prostě swingový kvarteto, který si hraje podle playlistu prostě swing, jindy je to jiný druh jazzu, ale měli jsme tady právě nejenom to drum and bass, ale taky třeba jako elektronickou hudbu opravdovou na různý exotický nebo takový nepříliš obvyklý elektronický nástroje, ale zároveň zase jsme měli třeba flétnu, ještě výholy, že jo, jako barokní flétnu dokonce. Takže to jsou naprosto různý druhy hudby a všeho ostatního, že jo. Taky nám v rámci internet často chodí autoři těch knižních předloh. Jo. Což je jako čtení většinou, ale... Přesně tak, máme rádi. Když do toho jednou, protože ty naše hry jsou založené většinou na nějakém románu, tak vlastně skoro vždycky se podaří, nebo úplně vždycky, když tam byly intermezzo, se podařilo sem dovíst toho autora a on buď čet z toho románu, anebo z nějaký jiný svojí tvorby čet ve formě těch intermezz. A to je vždycky hodně zajímavý, protože ten autor do toho má zase úplně jiný vhled do toho svého díla, do literatury jako celku, i do té naší hry má na to nějaký názor. Něco se mu na tom líbí, něco ne. Takže on se s tím nějak konfrontuje a to je vždycky jako zajímavý. No, no ke konci si musíme přiznat, že je květen 2024 a čeká nás premiéra nový hry Nulorožec, která intermeca nemá. Po dlouhé době jsme se rozhodli udělat změnu a udělat hru bez intermec. Co nás k tomu vede? No, tak já bych zase trochu zpochybnil, že je to po dlouhé době. My jsme měli motýlí ukřik a tam taky nebyly intermeca. Takže ten narušil tu řadu těch tří her s intermeci. Ale tak ne každá hra je vhodná pro to, aby tam byly ty intermeca zařazený. Oni přinášejí velký zpestření a spoustu, bych řekl, impulzů, který máme rádi, protože prostě je pevně naskoušená hra. A teď najednou, že si představte, že vám to rozruší vždycky jiný prvek. To je prostě krásný. Prostě jsou to nějaké impulzy. A ten prvek není banální. Že? Vždycky si pozveme někoho, kdo nebude dělat banální věci, kdo nebude říkat banální věci, kdo k tomu nebude přistupovat nějak povrchně. To znamená, že jako opravdu je to velký impuls do toho představení. Ale pak jsou hry, kdy si představuju, nebo který mají koncepci takovou víc jako kompaktní, víc jednolitou, bych řekl, a nechci vlastně, aby byly rozrušovaný takovýhle macizýma prvkama, mají být jako hodně koncentrovaný na něco. Prostě na to, co tam probíhá, na ten rituál toho divadla. Že? To intermezzo vždycky, jako nebo ne vždycky, ale často poruší ten rituál. Takže rozhodně je dobrý mít i hry bez intermec. Takže v Nulorožci se můžeme těšit na kompaktnější a ucelenější zážitek než v jiných hrách. No, doufám, že nebude až moc kompaktní, až moc ucelený, aby to vůbec něco přinášelo. Doufám, že u toho tak jako se neusebereme až tak, aby jsme usnuli, ale prostě věřím, že ne. A jo, bude to prostě, no, bude to tentokrát, to bude jakoby čistý divadlo. On ten Nulorožec ještě má jiný aspekt, podobně jako třeba ten motýlí křik se taky vlastně žánrově moc nehodil pro hru, aby tam byly intermeca.
protože to byla vlastně groteska. A groteska si myslím, že taky je dobrý, když je kompaktní. Když ty scény navazují na sebe tak, jak jsou napsané, a bez nějakého čekání a roztržení. No a tenhle Nularožec je na půl, nebo na třetinu spíš, něco jako literární večer. Tam je hodně textů z té knihy, z té původní knihy Petra Svenčíka, víc než v těch jiných hrách, takže si myslím, že kdyby jsme ještě k tomu přidali intermezzo, tak už by v tom byl pěkný guláš a jakoby to roztrhání by bylo už moc velký. Jo, ta koncepce toho Nularožce je spíš taková, že je to divadlo, ale potom se vlastně zastaví divadlo, nějak přejde plynule do čtení vlastně z té knihy, do literárního večera. Ale i ten literární večer, nebo i ty prvky literárního večera jsou jako pevně zaintegrovaný do toho rituálu. Zatímco když máme intermecistu, někoho, kdo tam vstupuje z vnějšku a kdo právě třeba přišel jakoby z ulice a neví vlastně, tu hru neviděl, tak nemůže vlastně úplně být součástí toho rituálu, protože, nebo někdy může, někdy to vyjde, ale ne vždycky. Tak jestli to bude fungovat, můžou diváci posoudit sami. Hrajeme teďka premiéru nového Nularožce na jaře a potom budeme všechny staré i nové hry hrát ještě na podzim, takže vás zveme. Program je na webu divadlokámen.cz nebo na našich sítích. Děkujeme vám, že jste si poslechli náš podcast a budeme se těšit, ať už virtuálně, nebo tady v divadle, zase příště na vás. Tak hezký jaro přeju všem.